Tato malá kuchyňka, která sousedí s kanceláří nakladatelství Větrné mlýny, je pro mě takové malé Polsko v centru Brna. Tak jsem byl rád, že tady taky dnes můžu vařit, protože jídlo je pro mě dlouho symbolem toho, co se v Polsku stalo od té doby, kdy jsem tam byl poprvé, což bylo někdy v 88. roce na Baltu v Sarbinově. A tenkrát si to přesně pamatuju, že jsem se tam naučil jíst ryby. Já jsem do té doby vůbec neměl rád ryby. A tam nebylo možné si koupit v obchodě nic jiného než ryby, protože všechno ostatní bylo na lístky. Tak z takového jakého zvláštního hladu jsem se stal milovníkem ryb. A proto jsem se dneska rozhodl uvařit vám rybí salát. Představíte, že to je rybí salát, ale žádná ryba tam nebude, tak to je samozřejmě potom výhodné taky pro vegetariány. A ještě k tomu Polsku a k těm potravinám. Já myslím, že tam je strašně důležité, že to jídlo a ten stav těch potravin, tak jak se dneska v Polsku prodává, v jaké jsou kvalitě, je prostě důkazem toho polského úspěchu, toho polského sukcesu. Když se podíváte na to, co se v Polsku vaří, v jaké kvalitě vám to dají, tak si myslím, že Česko několik světelných let za Polskem. Já si zeleninový salát velmi často dávám v Polsku, ale nejenom v nějakých restauracích, ale taky si ho koupím třeba v obyčejném supermarketu. Tak to si myslím, že v tom mají Češi velkou rezervu. A to, co se prodává třeba v českých supermarketech, tak si myslím, že by bylo v Polsku z hlediska té kvality naprosto neprodejné. Takže my jsme tady tu normalizaci měli takovou luxusní, Maďaři měli ten gulášový socialismus a mám pocit, že hospodinka v Polsku, když jde do obchodu, tak to zloté prostě víc otočí. Zkrátka by nekoupila ty šunty, které se prodávají tady. Myslím, že si zkrátka my Češi necháme neuvěřitelně moc líbit. A kupujeme produkty, které prostě jsou katastrofální. Teď je to taková práce v podstatě filigránská s kvašákem. Tady je samozřejmě podstatný polský spor, kterého bychom se měli teď dotknout, který se týká jarního salátu. Protože někteří lidé dávají v tuhle chvíli, to znamená po bramborách a mrkvi, dávají vajíčka. Ale je taky úplně stejně velká skupina Poláků, kteří dávají napřed okurky a pak vajíčka. Já ten salát dělám někdy tak a někdy tak. Snažím se být v tomto velmi ekumenický. Majonezy. Jak říkali už staří Poláci, není nikdy dost. Je to věc, kterou se nemá šetřit. To je známá věc už od času Vladislava Jagellonského, od svatého Vojtěcha. To jsou věci, které nás, myslím, s Polskem, nás Čechy, hodně spojují. Ale trošku české hořčice do toho vynikajícího polského salátu. A to já si myslím, že je to spojení těch potravin. Že někdy je výborné zkusit spojit nejenom Čechy a Poláky, ale třeba polský salát a českou hořtici. A myslím, že to, co nám z toho leze, pamatujete si ještě na začátku, jenom ty brambory se slupkou, skoro by člověk šel vrátit na pole. A najednou je před námi salát. Vynikající to. Kdo to dělal, tomu ruce pozlatit. Velký salát tady v tom našem v malém Polsku. Geniální. Chci jenom upozornit, že to teda skutečně dobré, takže aby vás to nezrazilo tu kvalitu. Tak jak se říká? Smačného. Drodzy Państwo. Sałatka jarzynowa a la Petr Minarzik. No, vynikající.